Čus párci, já vás zdravím u nového videa a teď se vám hlásím z budoucnosti, jo, tady v tom videu, protože v tomhle videu se vrátíme do minulosti, protože už je to nějaký pátek a je to skoro vlastně nějakých, já nevím, 3/4 roku možná, no, tohle bylo točení někdy leden, únor si myslím, že to bylo, možná leden, a já jsem koupil další kaši. A není to náhoda, že tady sedím teda mezi Poršákama, protože ta značka si ke mně tak nějak jako našla cestu po tomhle tom a ty auta jsem začínal mít opravdu hodně rád. Už jsem jich několik slešťoval a tohle, takže tak nějak se to nabalovalo všechno a hlavně já jsem k tomu chtěl udělat za celý léto teda. Nějaký úvodní video, co jsme dělali vlastně tady s Hnědou, ale říkal jsem si, ta Hnědá prostě byla pro mě takový milník a ne, že by tohle nebylo, ale prostě bylo to specifický a vlastně jsem se k tomu ani nedostal. Já jsem si užíval léto, ale prostě užíval jsem si léto, užíval jsem si to auto a nějak jsem se k tomu nedostal. Takže teďko dotáčím tohleto, nějaký úvod tady k tomu videu. A prostě koupil jsem další kaši, protože s touhletou kaší jsem za stolik moc nenajezdil, protože to auto mi jednou už odřeli, když jsem to nechal 10 minut bez dozoru stát ve městě, tak mi tady nacouvali do boku a nikdo samozřejmě tam u toho nebyl a už jsem to nechtěl nikde nechat stát a tohle. A bylo mi toho tak nějak jako líto, že vlastně to auto si neužívám. A je to pro mě taková srazovka, takový za odměnu auto, že vždycky jsem k tomu přistupoval tak, že tohle bude auto za odměnu, když se v tom jako projedu, takže třeba jsem jako něco udělal nebo tohle a odměním se tou jízdou v tom. Nevím, jestli to dává někomu smysl, mě jo teda. A bylo mi to teda, nebo takhle jsem si to nastavil. Vlastně jsem si říkal, tyjo, mám 911, ale já s ní vlastně skoro vůbec nejezdím, protože to auto je skvělý, 911 je skvělá, je specifická na jízdu, ale je skvělá. A bylo mi to líto. No a pak jsem seděl u Tomáše v kavárně v okru a on mi ukázal jeden inzerát a já jsem se na to jel kouknout, protože jsem se do toho zbláznil, začal jsem vymýšlet různé věci, kde na to vemu a podobně, takže abych všechny uklidnil, normálně jsem se na to půjčil a myslím si, že to není žádná ostuda vůbec, stejně tak, jako jsem si půjčoval na tohle. A to jsem před Vánocema zaplatil a půjčil jsem si hnedka další peníze tady dlenc na to. Jsem asi blázen, nevím, ale prostě dávalo mi to smysl. Já doufám, že se vám tady ta série nějaká kratší s dlenc tou druhou 911, už to propálím, bude líbit a snažil jsem se tam opravdu na tom tak nějak jako makat, potkalo mě s tím pár věcí a ještě plno věcí musím vyřešit. Ale auto je zdítelný, hrozně mě to baví a teď už jenom užijte si video. Čus párci, já vás zdravím u nového videa a v dnešním videu se konečně vrhnem na nějaký jako spíš údržbový opravy tady na 996. A já jsem s tím autem ještě pořádně nejezdil, já jsem vlastně, co jsem ho přivezl, tak jsem ho zaparkoval sem, jenom jsem ho umyl od soli, od všeho. A už když jsem ho kupoval, tak to mi i sám majitel bývalý říkal, že jsou potřeba udělat brzdy, což teda už je objednaný. A já jsem teda přemýšlel nad tím, protože tady ty brzdíče, co tam jsou, tak jsou stříbrný a zvažuju variantu tu, že je dám do žlutý. Takže to bych chtěl udělat dneska, odvezu to do lakovny, Ogarovi samozřejmě. I ty brzdy, jako tady mají prostě hranku, takže tím, že s tím fakt chci jezdit, tak to udělám. Takže to moc krát děkuju samozřejmě Mírovi, který vyslyšel má přání a hnedka mi nasol tady brzdy na to. S destičkama a s čidlama, to samý olej, je v tom 9 litrů oleje, jo, 0V40. Prej údajně mezi těma výměnama neubejvá ten volej, nežere to volej, což u těch Poršáků je to takový jako docela ojedinělý si myslím tady jen u těch kord. Ale tím, že tohle to má dělaný ten motor, tak
jako si myslím, že to tomu odpovídá. Což jsem vlastně říkal. Tohle se bude teda takový udržbový video, ale takový i trošku povídací o tom autě, protože já nevím, jestli jsem udělal nějaký úvodní video nebo něco takového, to ještě si rozmýšlím. A co, nevím, co byste viděli, protože tohle to bude až daleko pozdějiš ven. Protože já jsem to ani nikomu jako neříkal, že tohle to mám, jenom fakt jako nejbližší okruh těch lidí, kolikrát ani ty to nevědí, takže to tady držím pod pokličkou. A no, tak prostě. Ale to auto má dělaný kompletně celý motor. Nebo kompletně. Je tam vyřešený to IMS ložisko, na který tadyhle si auta dostrpí. I když si myslím, že je to taková jako fáma u těch aut, ty Boxstry a tadyhle si 911 plus ještě 997.1, ta před faceliftová, než mám tu druhou, tak ty na to taky trpěli dost. Tady už je vyřešený to ložisko, že jako dvou, jako nějaký válečkový, či co, nevím, tak to tam je udělaný. Byla kompletně venku převodovka, teda s motorem, cívky, svíčky tam byly měněný, teď jsem se tady z toho úplně roztol. Můžeme si všimnout, že tady už byl lehký jako tuning, tadyhle z toho je taková trubka, jako, nebo trubka, takový jako odsávání nějaký nebo něco, a dost často se to takhle zaslepuje, protože ono to pak má takový hlubší jako zvuk, takže to jsem rád, že už je tady udělaný. Jak ten motor je krásně čistý, je tam faktura asi za 90 tisíc a pak ještě další, jako jenom za to, že právě zkoukávali to IMS ložisko, ta převodovka, olej, jo, všechny tadyhle ty věci, svíčky, myslím, že tam byly dělaný nějaký čepy vepředu, jo, nevím, kecal bych, už si to nepamatuju, mám to tady, vlastně to mám, tady od toho mám celou jako literaturu, já vám to nebudu ukazovat, protože tam samozřejmě je jméno a podobně, ale jsem rád, že to bylo dělané a to byl jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem do toho i šel, a nehledě na to, že to bylo za hodně dobrý peníze to auto. To už si myslím, že se dneska jako nedá sehnat tadyhle ta 99 česká. A je jako v hezkém stavu na pár drobných věcí. Já když jsem kupoval tu hnědou, tak tyhle ty auta se daly koupit třeba i 400, jo. Což si myslím, že na Porsche 911 byla skvělá cena. Nicméně teďko to šlo prostě nahoru a už je to dražší a dražší. To samý, já jsem měl štěstí, že jsem koupil tu hnědou, té specifikaci, který je, a je to ještě facelift PDKčku, protože ty auta stojí teď třeba o 300, o 400 tisíc víc, a to je to 3 roky. Zhodnocení peněz úplně jako brutální, jako si myslím. A ty auta opravdu jsou tak nějak jako, nechci říkat úplně investiční, tohle z toho investiční auto není, ale můžete s tím jezdit a to auto, když se o něj staráte, bude získávat jako na hodnotě. Ale tohleto auto není o tom, abych jako na tom někdy v budoucnu třeba viděl nebo něco, to vůbec, s tím jsem to nekupoval. Ale kupoval jsem to auto primárně proto, abych s tím měl jako zážitky, abych s tím jezdil, abych si to prostě užil. Abych si mohl říct, když třeba budu mít jako nějaký vnoučata třeba nebo něco tohle, tak abych si mohl říct a jim vyprávět, hele, tyho, jezdil jsem třeba 911, jo, protože myslím si, že by to mělo být o zážitkách, ne to prostě mít jako sochu, jako to bohužel dopadlo s tím hnědým, i když s tím jako jezdím, ale člověk se to bojí nikde nechat stát, protože jak je to sleštěný celý a tohleto, tak prostě mám z toho takovou fobii a jsem otrokem toho auta. Když nikam jedem, prostě furt se člověk bojí, neříkám, že to o tohleto se bát nebudu, prostě tohleto vyloženě chci, aby se s tím jezdilo. Od toho to je, od toho ty auta jsou a 911 je prostě o ježdění, tak to prostě je. Takže to by bylo v rychlosti jenom tohleto k tomu. Nevím, jestli jsem vám ukazoval introš, asi ne. Takže takhle introš, má to tříramínko, který tam teda není originálně, ale má k tomu originální čtyřramínkový volant. Je to teda Tiptronic, 221 kW. A ta převodovka řadí úplně brutálně, jako krásně hladce. Normálně to, na to, že to je Tiptronic, tak jako super. A
Samozřejmě lepší by byl manuál, ale to zase jsme úplně v jiných penězích. Ty auta stojí třeba o 100, o 200 tisíc víc, když jsou v manuálu. A tady pro mě bylo důležitý to, že byl dělaný ten motor. Takže a celkově jako stav toho auta. Myslím si, že je to hezký. I ta kombinace, zase na to jsem měl štěstí. Ta modrá s touhletou béžovou, jako hodně dobře se to doplňuje, to je stejný jak s tou hnědou, s tou béžovou, co mám. Takže si myslím, že obě dvě auta jsou dobře trefený jako tou specifikací. A no, hele, co víc k tomu, nejsou tady nikde žádný odkládací prostory, nic takovýho, takže jediný, co třeba jsem si říkal, že je takový jako mínus, že to má šíbr. No, z toho úplně nadšenej nejsem, radši bych to měl bez šíbru, ale zase na to, když s tím budu jezdit fakt jako denně, přes to léto, tak si myslím, že by to nemuselo být špatný. Uvidíme, klimu to má, ten šíbr, no, starost navíc, uvidíme. Takže to bylo jediné, co se mi na té specifikaci jako úplně nelíbilo, jinak to auto je úplně jako nádherný. Takže já si to teďko tady přeparkuju sem a zvednem si to, dáme si to na kozičky, protože Hever tady stále není, protože kupuju takovýhle blbosti. No a my si sundáme teda brzdový třmeny, ty odvezem do lakovny, sundáme brzdový kotouče. No a budeme čekat na díly. Hele, ještě jednu důležitou věc vám ukážu. Tohle teda není ta důležitá věc, že to má rezervu, jo, to tam ten třeba nemá. Ale tu pravděpodobně z toho vyndám kvůli místu, protože tam půjdou tadyhle ty, pokud se tam vejdou, tadyhle ty boxy od Frontrunneru, aby jsme si tam měli dát kam věci, protože plán je takový, to jsem hlavně neřekl, já s tím fakt chci jezdit a v řešení už mám vlastně příčníky a samozřejmě na to půjde stan, takže ty příčníky není úplně jednoduchý jako najít, stojí hrozný prachy a hlavně Porsche už je nedělá. Ty příčníky jsou teda v řešení, protože samozřejmě zase potřebuji černý, takže tak, ale to, co jsem vám chtěl ukázat, to hlavní, jo, protože opravdu prodávající, nevím, jestli na to třeba bude koukat nebo tohle, ale fakt moc krát děkuju, protože od takovýhleho člověka je na mé radost si kupovat auto a bylo to fakt, jak kdybych to auto si prodával sám sobě, jo. Normálně tady to už svědčí jenom o tom, že když má omotaný ty ořechy takhle, tak aby nepoškrábal kola. Další věc, všechno k tomu přibalený takhle, je vidět, že s tím taky jezdil, takže krásně klíňák, jo, tady hele, všechno v taštičkách, takhle, takovýhle, jo, tohle jsem vám chtěl ukázat, jmenuje originál Porsche barometr, to je jmenuje uchylárna jak blázen, hele, úlet, jmenuje Porsche barometr, hodně cená věc pro mě teda, protože samozřejmě já jsem uchylnej tady na ty věci, takže tak, potom Porsche normálně kompresor, originál Porsche, tady to má normálně na tom. Ještě v originál Porsche, made in Germany. Hustý, jako, fakt hustý, tohle to jako na tom si ujíždím, no. A pak tady jsou různý takovýhle, jako relátka, či to je, on mi to, jo, na palivovou pumpu, to mi vlastně říkal. Takže tady jsou takovýhle věci, jako jo, všechny k tomu, to je prostě velká paráda. No a já chci teda, tím, že tohle je, ještě to jsem taky neřekl, že tohle je čtyřkolka, jak už je zvykem u těch čtyřkolek, dělá to hodně lidí, tak je na něj vlastně kardán polosy a je z toho čistě jenom zadokolka. Protože ta čtyřkolka, já jsem s tím teda nejezdil, ale to, co jsem si četl, i co mi bylo řečeno, tak prostě je to úplně k ničemu a je to akorát váha na předku. Takže tady bude další váha, ta rezerva. Takže to dám asi nejspíš pryč. Zase na druhou stranu. Kdyby se něco stalo, tak ta rezerva tam je aspoň dobrá, že to bude tlumit jako nějaký náraz a podobně. Jo. Na tím ještě musím jako popřemýšlet. Ale zase to místo bychom potřebovali tady lens na to, protože v autě jako takovým toho místa vůbec jako na cestování nějaký nebo tohle to není. Takže tohle to jenom jsem vám chtěl ještě ukázat, což si myslím, že je zajímavý a opravdu už jenom to, že
jsou omotaný takhle ty oříšky, tak to o něčem svědčí. Takže mám z toho fakt jako radost a myslím si, že to bude v pohodě. Takže já jsem myslel, že tam jsou jetý zimáky nějaký a oni tam jsou jako de facto úplně nový zimáky. Tohle se je originál Sada. Nicméně s kolama nebudu předbíhat, ale dostal jsem k tomu ještě druhou sadu kol. Ta je teďko na renovaci u Fleše, takže to bude takový menší překvápko, co tam půjde. Ale zachovám originál look. Navíc tady ještě mám z mojí hnědý tak tady mám ty, já myslím, že to jsou speedliny, ale zase 19 tady na tom nejsou psaný a myslím si, nevím, jestli by to bylo dobrý. No uvidíme, vyzkoušíme, než tak bychom je nechali dopsat. To si myslím, že je to nejmenší. Jedna důležitá věc, jo, tady. Ačkoliv je to tvrdší, ale je to pohodlný. Je tady Bilstein B16, jo, stavitelný. Takže já můžu si to klidně ponížit jako ještě, jestli budu potřeba, protože ono to je níž trošku, to už jste si toho asi možná všimli. Tady dlen podle toho soudě byly tady asi nějaký jináčí kola předtím. No ty, hele, to má hranu jak blázen, já nevím, jestli to bude vidět. To je prostě, na to oni by šli strhnout, ale hele, dělám si to fakt pro sebe. A Míra čaroval samozřejmě, takže není o čem, dáme nový brzdy komplet a tohle si jenom oměřím a uděláme asi na žluto, takovou moji klasiku, takže je sundáme krásně, no a bude to. Z toho Bilsteinu mám velkou jako radost, no. Myslím, že je dobrý jako pro tu nějaká jako jsem já, takže že velká paráda. Já jsem teda pokročil, zadní brzdič máme vyndaný, ještě odstrojím vlastně tohleto, nemusel jsem to sundovat tady, ale já asi dám i novou tu hadici, ještě uvidím. Takže si to sundám tady, připravím to, očistím to nějak, uděláme si ještě ty nápisy, sundám kotouč. Ty zadní nejsou úplně nejhorší, ale prostě udělám to sakum prásk, ať se k tomu nemusím vracet, plus ty štíty, ty obrousím jenom, nastříkám to klasicky, jenom až je to udělaný, ošetřený. A předek, ten už mám teda skoro taky hotovej. Ono to jako není nic těžkýho, jako úplně jsem nepovažoval za důležitý vám to nějak ukazovat. Tady vlastně jsou akorát ty čidla na ty desky, tak to je píchnutý v tom. Takhle tady, tak to vyndáte, to není nic těžkýho. Ještě předtím, tady je takový pístek, nebo jak bych to, nebo ne pístek, ale takováhle jako pojistná kulatinka, tady tadyhle s tím skrz, to drží ty desky, je tam ještě závlačka taková malá, to je tady, jo, tadyhle, to je tadyhle, ta závlačka, jestli to nevidět, takhle, to je píchla vlastně v té kulatince, pak tadyhle ten plíšek mezi těma deskama, takže to si vyndáte a teď to je vlastně v tom stádiu, kde jsme, teď mi to tady kape pěkně. Tak já jsem ještě upravil tohle z toho, aby mi to tady nechcelo úplně. Takže na tu brzdovku takovýhle věci si tam dát. No a teď si vemu ráčnu a zkusím si to povolit, já nevím, jestli to půjde jednou rukou. Tak. Jo, yeah. To vyjelo, vlastně to blbě dělá jednou rukou, že jo. Tohle je úplně skvělá věc, tady ta ráčna, je to fakt bomba. Hele, já si vás radši dám na ten stativ. Jo, hele, jak jsem říkal, tadyhle ta ráčna úplně super od Milwaukee. Já si to hodím takhle. Povolíme si to.
Tak. A je to. Velká paráda. Tak já tady teda mám všechny ty brzdiče, teďka je potřeba to připravit. Ono já nevím, jestli to půjde tady vidět, ale tady dlen s tom, ono to asi vidět nepůjde, tam jsou takovýhle vifikundace. To jsou ty plošky jako na ty brzdový deštičky a ono to v tom samozřejmě zůstalo, takže to z toho musím vyndat. To z toho musím nějak vypreparovat, nějakým malým šroubovákem aspoň nebo něčím. Takže já jsem si tady poměřil tadyhle tu nádheru. Je to 7,5. Takže nastaveno máme 7,5. Takže to jenom odentrujeme a už to tamhle pojede, člověče. Takže odeslat. Hele. A jedem. Takže snad se dílo podaří, no. Takže snad to bylo úspěšný, no. Uvidíme. Já už jsem to dělal několikrát, tohleto, i jako lidi, že mi napsali, tak na to ten Ogi nalepí dobře, no. Pokračuje teda v krasojízdě a bohužel brzdiče ještě nastříkaný nejsou, jsou odvezený vlakovně, ale bohužel se to nestihlo. Takže já jsem se pustil tady do lehkého čištění těch těhlic. A mám velkou radost z toho Bilsteinu, jo. Prostě to bude 16 hodně dobrý, já jsem koukal ještě na recenze jako pomalu jeden z nejlepších jako podvozků, prejte, tak jsem na to jako hodně zvědavej. Takže to jenom tak jako očistím, tohle to taky vlastně celý. Tohle to máme teda tak nějak ready, tohle to ještě očistím, ten náboj. A víceméně bude mít připraveno všechno. Ještě dneska chci udělat ty štíty těch brzd. Já jsem to teda trošku upravil, protože tady to bylo jako probroušený od nějakého bordelu, takže tady ty už mám jako ready, tady ty musím ještě ty zadní očistit a udělám to doma asi na černo, doma je to fouknuté sprayem. Takže růčo pěkně a mělo by to být sakum prásk. No, tady to ještě taky vyčistím, tady se něco jako asi dělo, tady, já si myslím, že tam byly jako nějaký širší kola nebo něco. Tady se něco stalo, ale víceméně dobrý, je to jenom ten plast, takže se ženu potom normálně podběh, abych to jako vyměnil, aby to bylo pěkný a bude to, no. Takže očistím tadyhle z ty kosti, jenom pro můj dobrý pocit a bude to. Takže já jsem si tady na to vzal, já to nebudu dělat stříbrný, udělám to černý. Prostě je to lepší za mě. Takže mám tady takový jako polomat od Chameleonu. To se mi osvědčilo, jako, že to drží dobře a hlavně dobře to kraje teda. Takže dám nějaký třeba 3 vrstvy a myslím si, že to bude cajk. Takže to tady nahulím. Nebudu to palcovat, budu to ukazováčkovat. No. Brzdy jsou tu, víkend uběh, pár dní uběhlo, máme to tu, krásně i takhle s nápisama, takže Ogar to nalepil i rovně, takže jako poklona. Takže máme to tady, máme tady kotouče, tohle jsou zadky, tady jsou předky, destičky,
senzory, opotřebení těch destiček, tak to máme tu. Máme tady nově tak nějak jako zrenovovaný, očištěný ty štíty těch brzd, takže to si tam hodíme a je to ready. Já jsem tady namazal ty náboje, aby to tam úplně nepřirostlo hnedka, takže to si tam dáme a nastrojíme to pomalu, no, celý. Myslím si, že to bude pohoda a velká nádhera. Takže to nastrojíme teda, potom se to ovzduší a brzdy budou hotové. Pak ještě máme teda na starosti olej udělat, takže to uděláme a pak už zbývají vlastně jenom kola. To jsou ty vlastně, o kterých jsem vám neřekl. Takže nějaký takový ten základní servis bude mít hotový. Já mám opravdu velkou radost z toho Bilsteina, jo, stavitelního. To je fakt bomba úplně. A v neděli by mi Marťas měl přivízt hever konečně. Takže už tady nebude na těch, na kozičkách, ale budu moc heverovat. Takže já se na to hrozně těším a jsem na to sám teda zvědav. Brzdy mám na autě, je to připravený, zítra se to ovzduší a nahodí se tam kola, schodí se to dolů a potom si uděláme krásně olej. To ale až tady bude zvedák, což by mělo být teda v neděli a myslím si, že to bude cajk. Vypadá to jako tisíckrát líp takhle, je to takový jako víc rejsový tohleto. Myslím si, že až se dotmaví ještě okna, tak bude to takovej už můj jako styl, no. Už tam bude vidět takovej můj lehký rukopis, jako. Přemýšlím nad tím, že to ještě slíznu asi, něco na to dám. A bude to dobrý. Nicméně já jsem rád, že tady to mám a je to ready, připravený teda. A myslím si, že to vypadá velice, ale velice dobře. Tady dnes to přeruším a bude to první část videa o nějakých prácech na 996, první práce, který jsem na tom dělal. V další části se vrhneme na olej a nějaký kola tam dáme a nějaký možná leštění, já už si to nepamatuju, ale to si pustíme příště. Rozkouskuju to takhle, protože já jsem si v tom úplně nedělal pořádek, takže vidíme se příště a děkuju za to, že to sledujete. Můžete se mrknout ke mně na e-shop danhrnuš.cz, podpořit mě v mojí tvorbě, udělat si radost nějakou kosmetikou od Kochu, nebo sušícím ručníkem třeba, nebo nějakou voňavku s bojdou do auta. A já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Mějte se hezky, čus.